Neuf, Anet, dítě nenávisti. První dějství, rodová nenávist. Scéna představuje Capuletovu pracovnu. Capuleta ctihodného a Capuletova tajemníka jsme předělali na ctihodnou Capuletovou a ctihodnou tajemníci. Pojďte sem. Protože máme dneska ženský soubor, tak genderově to musíme pojednat. Ctihodná Capuletová. Bez výsledku se pídím v archivech mé urozené rodiny, nemohu nalézt původ staleté nenávisti Capuletů k Montekům a naopak. Právě jsem prolistovala poslední pergamen. Nenalezla jsem nic. Co dělat? Přesto bych ráda poznamenala původ své... Řekni poznala, místo poznamenala, ale to dobrý. Přesto bych ráda poznala původ své zběsilé nenávisti k Monteku. Všakhle, má dcera Julie vchází do pracovny. Julie Capuletová. Matko, přicházím vám svěřit tajemství své duši. Miluji Romea, syna Montekova. Romeo miluje mě. Požehnejte nám. Očistec. Ty a vzít si syna našeho dědičného nepřítele. Ať mé oči vystoupí z důlků, dám-li někdy souhlas k takovému sňatku. Omluvila jsem. Dějství druhé. Scéna představuje Julín balkon. Narkotiku. Romeo. Půlnoc. Nacházím se před domem Julín. Skříň je přivázána k balkonu, to je znamení. Mohu mi šplhat nahoru. Opřeme o zeď tento sprostý zahrnický žebřík a připevněme k Julínu balkonu poetický žebřík hedvábný. Byl se po žebříku a váže k balkonu hedvábný žebřík. Nyní sestupme, odstraňme sprostý zahrnický žebřík a vystupme konečně po hedvábné nahoru. Stoupá po žebřík. Drahý Romeo, otec odmítá dát souhlas z důvodů rodové nenávisti. Moji rodiče jsou také neoblomní. Staletá nenávist, která rozděluje naše rodiny, je příčinou našeho neštěstí. Nezbývá nám, než zemřít. Ne, drahá Julie. Požádal jsem o radu přítele poustevníka. Dal mi narkotikum, které sám připravil. Já nerozumím. Porozumíš. Po vypití tohoto narkotika budeme se jevit mrtvými a usneme na 60 let. Až se probudíme, zloba našich rodičů bude bez pochyby utišena. Budeme se moci bezstarostně milovat. Ale drahý Romeo, počítám-li dobře. Jestliže je nám dnes 18 let, budeme, až se probudíme, staří 78 let. Nikoli. Toto tajemné narkotikum uchovává mládí. Probudíme se po 60 letech, tak mladí, jako jsme dnes. To je báječné, víme. Ale položme nejprve na krb tento dopis, ve kterém žádáme, abychom byli pohřbeni společně. Víme. Víme. Pijí a usnou. Třetí dějství po 60 letech. Představně jahlou komnatu. Všechno dobře dopadlo. Prospali jsme 60 let pod vlivem narkotika. Včera večer ve 7:45 jsme se probudili a mohli jsme nepozorovaně opustit rodinnou hrobku. Jsme mladí a krásní jako v den naší předstírané smrti. Můžeme se svobodně milovat. Všichni naši příbuzní jsou již dávno mrtví. Montekové a Capuleti se vyvraždili do posledního. Jsme jedinými potomky těchto znepřátelených rodin. Nikoli jedinými, drahý Romeo. Neboť zakrátko budu matkou. Matkou? Ano, z
Zapomněla jsem tě na to upozornit. Ještě než jsme požili narkotika, byla jsem již tvou zásluhou těhotná. To je nesmyslné. Ale pak jsi těhotná již 60 let? Ano. Bez vědomí jsem nemohla přivést dítě na svět. Je pravda, přece jsi spala. Neztrácejme čas, běžím pro lékaře. Čtvrté dějství, plot nenávisti. Dáš dekorace. Je to dosti zvláštní. Julie přivedla na svět 59leté děcko. To drahé nevinátko mě děsí svým dlouhým šedým bousem. Však právě přichází k náručení. Matka mi právě vylíčila tu událost s narkotikem. Díky vašemu střeštěnému nápadu jsem uvadal, smuten a opuštěn v temném ústraní, aniž jsem mohl prožít svůj život. Kvůli vaší sobecké lásce jsem přišel na svět ve věku, kdy se člověk chystá z něho odejít. A je nejvyšší ironií, že vypadám jako dědeček svých vlastních rodičů. Odpust! Neodpustím, buďte prokletí! Nemohl jsem se normálně vyvíjet, když jsem byl po 60 let stlačen v mačině lůně. Jen vrásky na mém čele se rok za rokem prohlubovaly. Pouze má brada rostla a bílela. Buďte proklet za příkoří, které působíte 60letému starci, když se vidí zabalen v povijanu. Miluji tě přeze všechno. Jsi má krev Monteků. Monteků? On řekl Monteků? Plano hněvem již při tom samotném jménem. Cítím neodolatelnou touhu po vraždě. Zabít, pryč z Monteky! Zatočí kojenec mou synu, ty jsi mě zabil! Zemřu v několika minutách! Nebesa, co se děje? Umírá, drahá Julie Capuletová! Capuletová? Slyšel jsem dobře, Capuletová, zvuk toho jména působí, že hořím hněvem. Zabít, nic Capuletí. Uškrtí Julii. Umíral. Co jste to učinil, vy poškodí chlapče? Blízko smrti mi dodává jasnozřivosti. Umíráme jako oběti naší nebohé lásky. Náš syn má po tobě v žilách krev Capuletů. Nemohl snést pohled na Monteka. Probudila se v něm rodinná nenávist. Proto mě zabil. Neblahý osudě. Dítě ti koluje v žilách po Romeovi také krev Monteku. Uškrtilo mě z nenávisti ke Capuletům. Zemře. To je strašlivé. Zápasí ve mně krev Monteků z krví Capuletů. Pryč z Capulety. Pryč z Monteky. Vezme nůž do každé ruky. Smrt Capuletům. Probodne se zprava. Smrt Montekům. Probodne se